Čau čau lidi, já jsem MacLitvine a vzítám u nového videa z hry KeyTalk, Nobody to Explode, a je tady se mnou Mikados TV. Čau dámy a pánové, já jsem Mikados TV, já vzítám v Litlovo videu. Ano. Pěte mu odběr. A chci upozornit na to, že Mikados TV už má bude mít na svém channelu taky video, protože no prostě on mě bude navigovat a já budu defuzovat bombu a on a naopak. No to jako nevím. A vlastně teďka mám už tady nějaký bomby, jakože už udělaný, jak vidíte, ale já to pro vás natočím jakože od začátku a natočíme celou tady tu stránku, vlastně všechny bomby defuzneme, takže to, nebudu to prodlužovat a jdu na to. Takže jsi připravený? Ano. Dobře, jdeme na to, start. A prosím, nehejtujte nás potom za to, že až budeme defuzovat tam ty další bomby, které ještě nemáme, tak že tam budou nové věci, takže se to hnedka jen tak nenaučíme, jo? Dobré, mám tu jenom dráty a tlačítka, takže mám tu 3 dráty, bílý, no, mám tu 6 drátů prostě. Musíme jít, jo, 3 dráty. Máš tam červený drát? Jeden. A mám 6 drátů. 6 drátů, jo. No. Tak máš žlutý drát? Ano. No tak to nebude pro tebe. Pokud je právě jeden žlutý drát. Mám. Více než jeden bílý. Ano. Drát, přestřihni to čtvrtý drát. Já. Tlačítka. Pčko. Bčko s tím tečkem. Smajlík a obracený otazník. Takže ještě jednou. Pčko. Bčko s tečkem. Mám. Smajlík. Mám. A obracený otazník. Jak mám postupovat? Takže jako první bude P. Ano. B. Ano. Otazník. Detonate bílý. Bílý detonate. Ano. Piči. To je tlačítka. Pokud je na bombě více než jedna baterie a na tlačítku je nápis detonate, stisněte a okamžitě uvolněte tlačítko. Dobře. Kolik máš baterií tam? Já mám to. Kde tam byly? Máme první bombu. Moment, já se podívám na hlasitost. Continue. Já se podívám radši v menu na hlasitost, aby se mi to nepřizvalo. Dámy a pánové, další video, další díl tady z této série bude s webkamerama. Jo. Tady. Něco starého, něco nového. Start. Tak jdeme na další bombičku. Jdeme na to. Ty, já to budu nervy Já už určitě vidím moje ty nervy, až budu refuzovat ty dvě poslední bomby. Ty ještě nemám. Ale ne. Co tam máš? Ne, zase ten náš display s těma fázema. Ty vole, to tam ještě ani neměl. Ježíš Maria, jdeme první na to, to máme za sebou. Okej. Okay. A nějak tři dráty to má pokuš. Tak říkej. Takže mám ten dvojku. Stisni tlačítko druhá pozice. Dobře. Teď to zmizelo a mám tam jednotku. Tlačítko s nápisem 4. Dobře. Trojka. Pokud je na displeji číslo 3, stiskněte tlačítko na třetí pozici. Dobře. Trojka. Tiskni tlačítko na stejné pozici jako ve fázi 2. Což bylo 3, že jo? To nevím. Ne, doprta. No teď se dotačeno rychle, ještě znovu, jednička. Rychle. Na druhé pozici. Mám. Trojka. První pozice. Dobrý. Mám tam. Trojku! Stiskněte tlačítko na třetí pozici. Jo. Zmizí to. Jednička! Stiskni tlačítko na stejné pozici jako ve fázi 1. Sakra ne, já se nedokážu prostě zapamatovat. Tak znovu. Trojka!
Ještě jeden strike a jsme v prdeli. Teď se musíme fakt... Třetí pozice. Teď se musíme fucking soustředit. No, dále. Dvojka. Tlačítko na stejné pozici jako ve fázi 1. Dobré. Trojka. Stisněte tlačítko na třetí pozici. Dobré. Trojka. Stisněte stejné tlačítko, tlačítko na stejné pozici jako ve fázi 2. Dobré. Mám poslední čtyřku. Stisněte tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 3. To prd. Si děláš prdel. Jakože číslo toho tlačítka nebo na pozice? Stisněte se stejným nápisem. To prdele. Takže číslo. Tak já nevím, to byla asi 4. Jo, dobrý, jo. Mám černý drát a dva červený. Minuta 30, dělej. Minuta 30. Kolik jich je ten drát? Tři dráty. Pokud žádný drát není červený. Jsou dva. Pokud je poslední drát bílý. Ne. Mám tam... Pokud je více než jeden drát modrý. Ne, mám tam dva červený a jeden černý. Poslední drát dělej. Jo, abort, žlutý abort. Abort! Klikni, kolik, jaká tam je proužek? Červený! Do piči. Kde jsou ty texty, vole, teďka? Červený! 30 sekund! Červený! Jo! Když je na odpočtu bomby jediný na jakémkoliv pozici, dělej! Jo! 21:50, vole! Ty krávo. To mě posere nohy. Ty vole. Jo. Je poser nohavice. Jej, ty vole, tak to bylo těsný, ty vole. 20 na sekund. Ty vole. Tak jo, to byla druhá bomba, že jo. Takže double your money. Jdeme na to. Ty vole. Skvěle si defuseme všechny bomby bez jedinýho bouchnutí. A to se zase nepovede. Tak jo. Hele. Oh fuck. Ne, jo dobrý, jsou to tlačítka. Prázdná hvězdička. Počkej. Mám. Prázdná hvězdička. Obracený otazník. To naše euro s těma dvouma tečkama. Počkej, jo. A Cčko, který kouká doleva. Takže euro. Ano. Cčko. Ano. Hvězdička a otazník. Další ty tlačítka. Bčko s téčkem. No. Trojka s anténou. Mám. Plná hvězda. Mám. A Pčko. Jo. Takže první bylo Bčko, že jo? Ano. Cčko. Ne, není Cčko. Tak Pčko. Ne. Bčko s téčkem. Trojka s anténou, potom hvězdička plná a Pčko, to obrácený. No teď říkám B, P, 3 a hvězdička. Jo, B, P, 3, jo. Já jsem tě rozuměl Bčko, ta Pčko. No. Dobře, takže tady mám drát, jo, z druhé strany jsou taky dráty. Mám tady dráty, tři dráty. Čekaj. Se to dočítá rychle, škvěj tomu jednou strajku. Tři dráty. Pokud je poslední drát bílý. Ano. Přestřihněte poslední drát. Ne. Ty vole. Pokud je více než jeden drát modrý. Ne, mám tam dva žlutý. A ještě jeden strajk a jsem... Pokud žádný drát není červený. Ano. Přestřihněte druhý drát. A dobré. Mám tady šest drátů plný počet. Pokud žádný drát není žlutý. Mám dva. Pokud je právě jeden žlutý drát. Ano, mám dva. Jeden žlutý drát, tak nemáš. Ne. Jinak pokud žádný drát není červený. Mám dva. Přestřihni čtvrtý drát. Dva, tři. Oh, dobré. Modré hold. Modrý proužek. Hold. Jo. Modrý proužek. Volněte tlačítko na stejném na odpočtu bomby čtyřka na jakékoliv pozici. Čtyřka, okej, čekám.
Jo, a žlutý hold, žlutý hold. Žlutý, proč uvolněte tlačítko, když je na odpočtu. Ne, hold, pětka. Hold, ne, žlutý, žlutý tlačítko. Ne, pružek. A to samý. Nevím, já jsem to nezmačky dlouze, protože já nevím, protože nějaký bomby mají i to, že to... A jak se jmenuje? Půjde. Žlutý hold. No, klikni na to. A jako dlouze nebo jenom zmáčknout? Dlouze. Červený, červený, červený! Uvolnit tlačítko, když je na odpočtu bomby jednička, na jakékoliv pozici. Jooo! To jsou nervy. To jsou nervy, ti říkám. Já jsem to za úžasných minuta... Minuta 4. Ten nádr. Takže to bylo, jo, takže jdeme další. Jeden krok nahoru. One step up. To je nový. Ještě dělat těch bomb, vola. Celou stránku. Ještě dvě bomby. Ty vole, ne, pozdě. No. Takže tu bombu ještě nemám ani na chatu. No tam je zrovna budiště, já ti říkám. Ty se bude budiště. Semafory. Ale ne. Ne. Náš kvíz, ne. Ne, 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 ne. To na tom displeji, to... Takže mám tam C, C, E. Čekaj, tohle. Jo. C, C. S, E, E, S. C, C, C. Ne, S, S. S, E, E. No. No, C. No, no, no. Kde to je? Dělej. Do piči, kde to je, vole. Dole, dole, to je, dole, to je. No tak. Ale ne na displeji, ty debile. No, teď jo. No tady nemáme žádný C, vole. To je nahoře, krok jedna. No tak. To je v píči, kámo. Čas běží! No, s... C, mám. S, no. A tam máš pod tím oko. Tam máš takový ty tři řádky, šest řádku a mám A máš tam oko. Mám oko, no. No a vy a jak, na jaký okýnku to je? To oko, poslední... poslední... Vpravo? Vlevo. Vlevo. Vpravo. Oka, okej. Okay. Tak jo, teďka seď dolů na krok dva a tam čti a tam se najde slovo okaj a čti ty slova, které jsou tam v tom řádku. Mydle. Nemám. Jak? No. No. Ne. Jako ne. Ne, nemám. First. First, mám. Jo, mám. Další, teď to zmizelo a mám tam display. Display. Dvě minuty! Taky na tom samém místě jako předtím. Jo. Jak? Ur. Ne. U. Ne. Jo. Ne. Are. Ne. Jour. Ne. Next. Jo, mám. Jo, teď to zmizelo, poslední slovo. First, mám tam prostě first jenom. Tak úplně nahoře vpravo. No think. No think. Mám. Jo, mám to, defuse, jo, dobrý. Jdeme na dráty, mám tu 1, 2, 3, 4, 5 drátů. Dráty. 5 drátů. Pokud je poslední drát černý. Ne, je červený. Pokud je právě jeden drát červený. Ano. A více než jeden drát je žlutý. Ano. Přestřihněte první drát. Jo, teďka semafor. Má tu semafor. Bliká mi tu. Dělej bliky. Dělej. Červená. Modrá. Dobrý. Teďka. Červená, žlutá. Modrá, zelená.
Ne, nejde. Červená žlutá si říkal. No, však jo, červená žlutá zablikla. Máš jednu chybu? Ano. No tak žlutou a červenou. Nejde. Jak nejde, vole, kolik máš chyb? Teďka už dvě. No tak musíš červená žlutá bliká. Jo. No tak červená je zelená a žlutá je modrá teďka. Dík. Vyhrál jsi to? Ne. Ale fakt tady to je napsaný do piči. Červená, nula chyb modrá, retry. Jedna chyba žlutá a takový. Jdeme, jestli nám můžeš semafor znovu, tak jdeme na to. Oh fuck. Je tam. Jdeme první na ten quiz. Mám tam size. Size. Mám dole vpravo. Uh. Ano. Tak uh. Ne. I o ur. Ne. Jou are. Ne. Jů. Ne. Don. Ne. Hold. Ne. Uh. Ne. Next. Mám. Ne, nejde. Tak. Prázdný displej. Nahoře vlevo. Že jo. Počkej, prázdný displej. Ano. Úplně dole vlevo. I-O-U-R-E. Jo, ano. Tak jo. Joure. No. Číslo váš. Jo, no. Jů. Ne. Máš? Ne. Joure. Mám, ale to je to slovo, které jsem četl, ne? Já vím, a tady to je i při tomu joure. Tak mám to zkusit. Jo, jde to. Teďka tam mám display. Display. O ne, dvě minuty. Úplně dole vpravo. Press. Prostě press jinou. Rigger to. Ne. Midle. Ne. Yes. Mám. Teď to zmizela, mám tam. Hold on. Jo, úplně dole vpravo. What? Uhhhh. Mám. Jo, mám to. Teďka ty semafory. Bliká mi tu. Mám jednu chybu, jo. Bliká mi tu modrá. A mám jednu chybu. Modrá, tak to bude zelená. Mám jeden strike. No, zelená. Dobrý. Teďka mi tu bliká modrá. Takže zelená. Dobrý. Modrá, zelená. Zelená, modrá. Jo. Takže modrá, zelená, modrá. No. Zelená, modrá, zelená. Zelená, modrá, zelená. Mám to, teďka tlačítka. Mám to takový očko s tou čárkou dole. Dělej! 50 sekund! Očko s tou čárkou dole, hvězdička prázdná, obracený otazník a háčko. Do píči, kde to je, kurva, kde to... Dělej 40 sekund! Očko! Mám! Dál! Hvězdička prázdná, obracený otazník a háčko. No tak, hvězdičku, háčko a otazník. Jo, červený tlačítko abort. A mám tu žlutý proužek. Žlutý proužek. Joj, 7 sekund. Uvolním, pětka na jakékoliv pozici. 5, 8, 7, 6. Jo. 5 sekund 76, ty vole.
pičo. Tak to bylo snad nejděsnější, co může být, ty vole. Ty vole, tak to bylo dobrý. Dobrý. Pět sekund. Poslední bomba. Fakt. To je o nervy. Hej, o nervy. Tak ne. Tak jo, mám další bombu. A ne, semafor, ne. Ne. Michale, mám to zase... Tady není tlačítko, žádný abort jakože nebo tak. Dobrý, hele, jdeme zase na ty, náš kvíz. Blank, mám tam blank. Jo, úplně dole zase, tady počkej. Dělej. Kvíz, blank, jo. Jo, tři minuty mám na to jenom. Prostředek levá. Pravá. Vat. Vat. Ne. Had. Mám. Jo, mám. Pryč. Hold on. Hold on. Je do píči. Úplně mám pravo dole úplně. Yes. Co to je? Yes. Yes. Prostě yes. Jo, OK. Ne. Right. Jo. Poslední slovo. Potom už máme semafor. Leat. Leat. Jo, pravo úplně dole. Minuta 40. Jo. Těháčka, minuta 30. Dělej. Tohle nemám. Musí to tam být. Kde mám Ale No to jde nemám. Tak já mám slovo leat. Jo, mám, hele, mám ready. Ne. Nothing. Mám. Jo, semafor. Dělej, blikáme tu modrá. Nemá žádnou chybu. Červená. No, chyba. Co? Chyba mám. Takže modrá. Dělej, 50 sekund. Dělej. Jednu chybu mám a bliká mi tu modrá. Tak. Bliká ti modrá, tak tu s modrou. Ale ne, tam mi bliká. Cože ti bliká? Modrá mi bliká, ne? Modrou dej. Jo. Ty ve 20 sekundách chcípnu. Modrou, ty debile! Jo, už to mám! Modrá, zelená! Modrá, žlutá, dělej! Ty vole! Modrá, zelená, žlutá! Modrá, žlutá! No! Zelená, dělej! Jo, okay. Vyhrál si to, Kubo! Ne. Dobře, ty. Nevyhrál. No, piči! Ty vole. U nervy. Skurvený semafor! Vole! Jdeme znovu! Na téma Šimon říká. Bože! Ten semafor je nějak těžký, koukám. Oh fuck. Kubo, víš, proč jsou tady dvě? To není stejný, vole. Ty vole, ne! Ty mám tady dvakrát to je ty fáze. Já to tady mám dvakrát. No, tak jdeme na ty fáze. Ty vole. No, tady nic jiného není, no dráty tu taky nejsou, jenom prostě fáze. Takže dělej. Čtyrku tam mám, čtyrku. Stisníte tlačítko na čtvrté pozici. Mám. Jedničku. Stisníte tlačítko s nápisem 4. Mám. Jedničku. Stisknice tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 2. Mám. Trojku. Stisknice tlačítko na stejné pozici jako ve fázi 2. Jo. Mám. Poslední, dvojku. Stisknice tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 2. Mám.
Daše, trojka. To je zase ozdoba. Stisni tlačítko na třetí pozici. Třetí, mám. Dvojka. Stisni tlačítko na stejné pozici jako v fázi jedné. Mám. Jednička. Stisknite tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 2. No do prdele. Dopí. Tak znovu. Čtyřka. Stisknite tlačítko na čtvrté pozici. Jo, takže trojka. Trojka. První pozici. Mám. Čtyřka. Stisknite tlačítko s nápisem 4. Mám. Jednička. Na stejné pozici jako ve fázi 1. Jo. Poslední. Jednička. Stisknite stejné tlačítko se stejným nápisem jako ve fázi 1. Jo. Modrý tlačítko detonate. Detonate. Jo. Tlačítko detonate! Dělej! 23 sekund! Čekej! Dělej! Detonate! 17, 16, 15! Dělej! Klikni a rychle pust! Jo! Ho! To si teďka typnul úplně, nebo? Ty vole! Ho! Já! Už to nechci dělat! Poslední bomba! 10 sekund! Kokos! Fuj, ty vole, to bylo fakt nervy, hele, bože, tak jo, takže já se s váma loučím, určitě vám zkusím hodit do popisku tuto video, ne video, tuto hru, určitě si to zahrajte, ať vidíte, jak je to docela stres, protože vole, a dejte mě odběr, lidi vám dá můj channel do popisu videa určitě, ano. A mě taky dejte odběr, jestli chcete. Nedávejte mu odběr, dejte dislike. Že si vidí u dalšího videa s Mikárosem a Litlem. Čau. Tak a já se stále s váma loučím a vidíme se při dalším videu. A ještě chci podotknout, že jdeme na YouTubering v Praze 29.4. Takže nás tam můžete taky spatřit a... A jedu na Sanju do Ústí, holky. Přijďte. Tak a já se s váma loučím a čau.